Posloucháte Rádio Frekvence 1. Kraus a Blondýna. Kolem sochy maršála Koněva v pražských Dejvících to vře. Co vy na to? No tak je to vlastně vynikající ukázka toho, jak nejhorším způsobem řešit nějaký vlastně delikátní historický problém. Protože Koněv zase není takový jako blbeček, který se dá označit jenom za strůjce neštěstí. To opravdu nejde. A myšleno maďarský události, kde jako velitel vojsk Varšavské smlouvy byl zodpovědný velitel. No, takže to zase tak jednoduchý není, protože on byl tak jedním z velitelů bitvy u Kurska, což je druhá, ne-li spíš první největší tanková bitva na světě. Tam skončil Hitler se svou cestou na východ. A například britský minister obrany Robertson v roce 1997 uděloval paní Koněvové cenu pro maršála Koněva za tuhletu bitvu u Kurska. Má britský válečný kříž pan Koněv, má francouzský válečný kříž pan Koněv. Čili jistě dopustil se řady špatností taky posléze, ale ta zásadní věc, kterou mu třeba nelze upřít, je právě Kursk. A tahle bitva, stejně tak jako součást Rudé armády, která nás osvobodila, později obsadila, tak nemůžete jaksi kvůli tomu dát ty dějiny úplně pryč. Ale na druhou stranu možná by to šlo vyřešit, jenom se to musí udělat delikátně. A tenhle způsob, co vzniknul, že tam je plachta, kterou hlídají policajti, to je jak z Haška, Miluško. Ne, mně se to právě hodně líbí. No, to je jako z Haška. Teda jednou dáme plachtu, pak ji někdo sundá. No, jako... Nakončí to tím, že policajti hlídají plachtu. Za kterou nikdo neví, kdo právě je. Možná tam je teda Koněv údajně, ale možná taky ne. Čili s úctou, decentně a pokud možno tak, aby jsme nikoho netraumatizovali a aby to nevypadalo, že spochybňujeme některý významný fakta, který stály mnoho životů. Kraus a Blondýna každé ráno exkluzivně na Frekvenci 1.